pátek 24. května se napříč celou Českou republikou konal už 10. ročník Noci kostelů. Také město Chodov tradičně v tento den otevírá brány svých dvou svatostánků široké veřejnosti. Celý podvečerně večerní program byl tedy zahájen v kostele svatého Vavřince velkým koncertem žáků pěveckého oddělení Chodovské základní umělecké školy pod vedením paní učitelky Aleny Boháčové. Zatímco v minulých letech byl hlavní program právě v kostele svatého Vavřince, letos se pořadatelé rozhodli více zviditelnit kostel evangelický. Milým překvapením, které na návštěvníky hned po příchodu do evangelického kostela čekalo, bylo občerstvení. To samozřejmě ale nebyl hlavní důvod, proč lidé do kostelních lavic usedli. Vyslechli si nejenom přivítání evangelického faráře Martina Zikmunda, ale také přednášku o historii a významu této sakrální stavby v podání historika Jana Nedvěda. Připraveno bylo také kombinované pásmo relaxačně meditační hudby v podání hudební skupiny Primitivové neznámé kultury a tematické četby úryvků z knihy zvané Parabible, která vypráví o tom, jak by mohl vypadat Ježíšův příběh, kdyby se odehrával v dnešní době.